Takže já se ještě jednou představím. Jmenuji se Milan Horák a pracuji na hospitále v Kuksu jako správce depozitáře. Pracuji tam už 13 let, takže jsem tam něco viděl, něco jsem tam zažil. Jeden takový ten největší zážitek, to byla přestavba nebo rekonstrukce celého areálu v letech 2013 až 2015. Ta byla taková, to byla taková velká akce. Já bych vám chtěl rád představit tedy náš objekt Hospitál Kuks a samozřejmě letos je rok harachu, takže se dotknu i vztahu hospitálu Kuks, spíše jako Kuksu a rodu Šporků a Svert Šporků z harachy. Protože ta budova, kterou vidíte před sebou, Hospitál Kuks byla určena hospitální nadaci. A o té se budu hlavně tedy dneska věnovat. Té se budu věnovat, řeknu vám něco k její historii a proč to František Antonín Špork vystavěl. Ale než s tím začnu, tak jsem tam dal vlastně vedle hospitálu tedy tu ceduli Národní památkový ústav Hospital Kuks. Takže tam vidíte, že je to psáno krátce, takže někde se to dříve psalo krátce, někdo to psal a tak my jsme nevěděli, tak jsme se rozhodli zavolat na ústav pro jazyk český a ty nám řekli, aby jsme to psali dlouze. Takže krátce je to špatně, takže jsme to celé roky prostě takhle špatně uváděli. Ale to je takový detail, ale třeba jste na to taky někdy narazili. Takže hospitál v Kuksu a hospitální nadace a Svert Šporkové. Jak jsem již řekl, je rod harachu, harachové, Hrádek u Nechanic a tak dále. Mluvil tady o tom kolega Rejman a pan ředitel Kadlec zase mluvil k Sichrovu, ten moc o haraších neřekl, ten řekl spíš všechno o Rohanech. Takže když se mluví o Rohanech nebo o haraších, nebo o harach, jejda, o rodu harachů, já si zavolám na ústav pro jazyk. Jo, pardon, ano. Možná byste si se... Jo, dobře. Jo, tak jo. Takže tyto rody jsou vám známy, ale třeba říct si tak, a teďka si vzpomenu na jednoho konkrétního haracha, teď si vzpomenu na jednoho konkrétního Rohana. To už se vám tolik nevybaví, ale když budu mluvit o Šporcích, tak si všichni vzpomenete na Františka Antonína Šporka. Protože to byla tak výrazná postava už ve své době, nejen ta historiografie z něj potom udělala v 19. a 20. století ještě významnější osobu, než ve skutečnosti byl, tak jeho se to vlastně týká, on tento špitál tedy vystavěl. Samotný pojem hospitál, tedy špitál, má mnoho definic, mně se líbí ta z Otova slovníku naučného. Je to dům neb ústav, do něhož zaplat nebo zadarmo přijímají všeliké neduživce a ubožáky. Takže to vlastně platilo i pro náš špitál. A k tomu se ještě dostanu. Pak tam jsou ty další příbuzná slova, že to tedy ta hospitalita. Tedy máme pojem hospitál vysvětlený a další pojem je Kuks. To jste možná nevěděli, že Kuks pochází z německého slova kukus a je to podíl na výnosu z těžby dolu. Takže už František Antonín a všichni kolem něj, kteří vystavili v tom kukském údolí hospitál Kuks a na protějším břehu lázně dnešní obec Kuks, tak vycházeli z toho pojmu, tedy
předpokládali, to údolí bylo pusté, předpokládali, že když se to údolí jmenuje Cookské údolí, tak to pochází od tohoto pojmu Cooks, že se v tom údolí ve středověku někde něco těžilo. Ten pojem byl živý, možná je ještě živý, to si nejsem jistý, do poloviny 20. století. Takže Cooks je vlastně majetkový podíl, je to zjednodušeně jakási akcie a mělo to svoji fyzickou podobu, byl to prostě kus papíru, jak to tam vidíte, a na něm je to napsáno ten majetkový podíl. Třeba to definoval všeobecný rakouský horní zákon z roku 1854 a pak ten byl modifikován ještě dalším zákonem v roce 1910. Chci mluvit o nadační... Chci mluvit tedy o nadaci a tu si tedy taky musíme vysvětlit. Ten pojem nadace, ten má samozřejmě také mnoho vysvětlení, mnoho definic. Zůstal jsem u té definice z Otova slovníku. Je to instituce. Tady je důležité, že dříve většinou trvale na věčné časy zřízená. František Antonín Špork taky zřídil hospitál Cooks na věčné časy, tu svoji hospitální nadaci. A záměry fundátora, zakladatele té nadace jsou takové, že věnuje majetek, to jsou budovy, pozemky, akcie, hotovost. František Antonín, tedy když vystavěl nebo zřídil tu, nebo chtěl zřídit, k tomu se ještě vlastně dostanu, on ji nedokázal ještě otevřít, tu nadaci, tak tu budovu špitálu k tomu dal tomu celé panství, 20 vesnic, 7 tisíc poddaných a ještě tomu dal 100 tisíc zlatých v hotovosti. A nadace je určená k nějakému účelu, třeba nadace studijní, špitální, siročí a tak dále. Dnes také existují nadace, mají vlastní zákonodárství a tak. Toto je tedy špitální nadace. Nadace se řídí nadačním listem, ten ještě rozebereme, a je pod dohledem zemských úřadů. Stát si nadace pohlídal, aby se nadační zřízení nestalo jakýmsi takovým možným jakoby odklonem peněz někam. Ano? Takže aby nevytvářeli nadace, do kterých by převáděli nějaké své bohatství a z toho by neplatili třeba. Orgány nadace v tomto případě byly administrace, inspekce a koinspekce. K tomu se ještě dostanu, to je velmi zajímavé. Každá nadace měla nějakou svoji organizaci a strukturu. A František Antonín vymyslel něco, co je úplně unikátní a ve své podstatě tomu rozuměl asi jen on sám. Ale on sám tu nadaci ještě neuvedl v život. On napsal jenom ten nadační list. Nadační list nebo nadační listina Františka Antonína Špórka z roku 1711 je vlastně taková brožurka asi o 40 stranách. A je velmi podrobná, ale pouze v některých bodech. V tom hlavním, v tom gro, kdo tu nadaci řídí, jak je řízena, jak je organizována, kdo na ní dbá a tak dále, to tam je popsáno jenom tak povšechně, jenom letmě. Vždycky se přeskakuje z jednoho bodu do druhého a najednou tam v nějakém bodě se o tom zmíní a pak zase dalších 10 bodů o tom mlčí. A takže všichni, kteří v té nadaci žili, kdo tu nadaci spravoval, kdo s ním měl co dočinění, tak té nadaci nerozuměl. Proto oni té nadaci totiž nerozuměli ani ti lidé, kteří ji vedli. Takže oni šli za podstatou té nadace a tou podstatou je nadační list. Je to jakási ústava toho zařízení. Tady jsem dal úryvek té nadace, je napsaná německy a vidíte, oni si je mnoho kopií. Ten originál nadace je asi někde ve Vídni u Milosrdných bratrů. Těm se ještě dostanu. Ten originál jsem nedržel nikdy, neviděl jsem ho, ale je mnoho kopií. A oni si v tom dělali poznámky a podtrhávali si, co je důležité v té nadaci, protože tomu moc nerozuměli a snažili se to pochopit.
ale docela rozumný, hnedka a výstižně napsaný, je první bod. Jest pevná moje vůle a úmysl, aby v řečeném špitálu počet jednoho sta chudých a nuzných mužů, k čemuž především jinými zdejší poddaní, pak propuštění staří a choří vojíni, nebylo-li by však těch takový lidé z okolních a sousedních míst, kteří se vesměs a všichni zachovalostí a počestným životem legitimovatí mají, přijímání býti mohou. Už ta poslední věta, přijímání býti mohou. Kým přijímání? Kdo je přijme? Ona je přijme ta nadace. Ano, to je jasné. Ale kdo konkrétně z té nadace? Kdo konkrétně vybere toho konkrétního člověka? A tak dále. Tyto jednotlivosti, které jsou strašně důležité. My žijeme ve středoevropském prostoru, v tom rakouské monarchii bývalé, a ta vlastně to rakouské soudnictví, ta judikatura a všecko bylo takové, že se šlo za literou zákona, nešlo se za duchem zákona. Takže všichni se snažili přečíst si ten nadační list úplně do posledního písmena a najít v něm něco, co bude pro ně vhodné, výhodné, co je přesně tedy, co jim dá nějaký prospěch. Takže v základě to byla nadace pro 100 mužů, chudých mužů z panství Hradiště. Možná jste tam někdy byli, Choustníkovo Hradiště, okolní vesnice, 20 vesnic, 7 tisíc obyvatel. Byla financována z výnosů toho panství, tedy těmi poddanými jejich prací. Ty museli vygenerovat 12 tisíc zlatých rýnských ročně a 8 tisíc šlo na ty špitálníky, ty starce. Každý měl určeno 80 zlatých rýnských ročně. Staralo se o ně 12 milosrdných bratrů a dalších 23 zaměstnanců a špitálníci, jejich povinností hlavně byla účast na mších, kázáních a život ve svornosti. K tomu se ještě dostanu. Byla tam přesná specifikace dávek, co dostanou k jídlu, kolik dostanou piva, vína a tak dále. Ale nebyla tam ta organizační složka té nadace, to tam chybělo. František Antonín asi přemýšlel, že to potom za něj udělá někdo další, třeba jeho dcera. Jenomže František Antonín zemřel v roce 1738 a v roce 1711 napsal tu nadaci, tu nadační listinu. Jenomže ještě za mladá, ještě o 15 let dříve, sepsal jednu nadační listinu, o které se také vědělo v roce 1696. Ta byla mnohem kratší, mnohem jednodušší, mnohem stručnější. Ve všem vlastně taková jednodušší. Takže Františkova dcera Anna Kateřina byla postavena před otázku, jak to vyřešit. Byly dvě nadační listiny. Byl postaven špitál a František Antonín ve svém testamentu, ve své závěti napsal, že ta nadace musí být otevřena a ta jeho dcera to musí zařídit a pokud to nezařídí, tak přijde o veškeré dědictví. Tak tomu jistě poděkovala Františku Antonínovi, svému otci, že ji postavil před takový úkol. Ono otevřít nadaci, když máte postavený špitál, je tam to nadační panství, jsou tam úředníci a tak dále, dáte jim nějaké pokyny, oni začnou přijímat ty staré muže, vyberou si prostě některého z nich a všechno pojede jak po drátkách, ale to tak vůbec není. Ta barokní byrokracie byla složitá jako dnešní byrokracie a všechno potřebovalo, když ne razítka, tak pečetě, podpisy. Takže Anna Kateřina, dcera Františka Antonína, svolala s pomocí, nebo s dobrozdáním císaře, takovou smírčí rozhodčí komisi, která vzala ty dvě nadace, přečetla si je a nějak je spojila dohromady a ještě k tomu dodala něco, co vlastně v těch nadačních listinách chybělo. Co chybělo tomu, aby to mohlo být legálně tedy otevřeno. A vznikl z toho takzvaný dodatek. A tam vidíte první list toho dodatku. Viděl jsem ho, originál je tady v Národním archivu. Když jsem se tam prohraboval těma listinama, tak jsem na něj narazil a to mě teda moc potěšilo, že jsem viděl takovou důležitou listinu v originále.
Takže ona zpřesňovala naturální organizační, finanční a majetkové poměry té nadace. Ale, takže máme nadační list z roku 1711 a k tomu ještě něco, co to zpřesňuje. Takže máte najednou, nemáte už jenom jednu listinu, ale máte dvě listiny. Ta druhá zpřesňuje tu první, ale zároveň k ní něco přidává, takže to začíná bobtnat, začíná to růst. Tam ještě přirostlo to, že ona musela ze svých vlastních peněz dát 10 000 zlatých na udržování 6 nemocničních lůžek v hospitále. Pokud jste byli na prohlídce hospitálu Cox, tak jste se tam možná dozvěděli, že špitál měl i vlastní nemocnici. A o tom budu potom později mluvit. Takže Anna Kateřina, dcera Františka Antonína Šporka, měla naštěstí za manžela Františka Karla Rudolfa Svert Šporka, takového jakoby zběhlého silného organizátora, který v tom velmi pomohl. Anna Kateřina si sama vyhradila v tomto dodatku, že jako ona jediná a její potomci budou moci přijímat ty starce do toho špitálu. A v tomto dokumentu se píše, že o tedy fungování nadace, o její organizaci, což chybělo v té nadační listině. Administrace, to je jasné, to je správa, tam měla připadnout milosrdným bratrům, řád milosrdných bratrů asi znáte, působí, mají sídlo v Brně, pobočky ve Valticích, Vizovicích, působili ještě v Prostějově, v Letovicích, v Novém Městě nad Metují, anebo tady v Praze na Františku. A byla svěřena tedy milosrdným bratrům hospitálský řád svatého Jana z Boha, inspekce, tedy jakoby administrace, to byla pokladna, to byly peníze, to bylo rozhodování každodenní. Inspekce, to byl takový dozor. A to bylo určeno královéhradeckému biskupovi, který každoročně poslal dva komisaře, tedy z biskupství v Hradci, do hospitálu Cooks, a ten se tam šel podívat na pokladní knihy, na pokladnu, na peníze, vůbec prošel si celý objekt, podíval se do každých dveří, do každé špíže, jestli tam je všecko v pořádku. A pak tady byla ještě koinspekce ve věcech tedy světských, a on tedy, ten královéhradecký, nebo ty inspektoři královéhradeckého biskupa dohlíželi nad pokladnou, ale samozřejmě dohlíželi nad těmi mšemi, kázáními a tak dále. A to připadlo potomkům Anny Kateřiny. A tady se dostáváme do toho, že tady jsou tři orgány nadace. Administrace, inspekce a koinspekce. Jakmile děláte v nějakém zřízení, nějaké instituci více nějak stupňovité vedení, nebo ani ne stupňovité, ale spíš jako by do šířky, že každá nějaký ten orgán má nějakou svoji funkci a pravomoc, tak to dopadne tak, že ty orgány mezi sebou začnou bojovat o moc. V tomto případě v té hospitální nadaci, což se také stalo. A aby toho nebylo málo, tak tento dodatek ještě musel schválit císař Karel VI., otec Marie Terezie, který k tomu přidal ještě svoji konfirmační potvrzovací listinu. Ta už byla kratoučká, to byly tři stránky, ale napsal tam ještě 6 svých bodů. Takže už máme nadační listinu, dodatek a ještě konfirmační listinu. A ještě se to neotevřelo a už to bylo takto složité. Mně se líbí, rád bych odcitoval, co on tam sám píše, jako kdyby to byla prorocká slova. Ustanovujeme, nařizujeme, chceme a poroučíme, aby uvedená fundační listina a zmíněný dodatek s porozumění, nebo spíše k porozumění věci v celém obsahu a všech klauzulích a bodech byly platné, mocné a závazné, aby mimo to od obou stran, těmi stranami se myslí, tedy ta administrace a inspekce, tedy milosrdní bratři a Svertšporkové, byly pevně a nezrušitelně dodržovány a zachovávány. A přímo rozkazuje našim královským místodržícím v Praze, aby také obou stran unijní zhora uvedeného nejmilostivějšího potvrzení náležitě a uctivě sobě vážili a dle toho jednali, ničeho protivného nečiníce. Takže on sám věděl, že vlastně stvrzuje něco, co je tak složité, že
vlastně rozkazuje místodržitelům tady v Praze, aby dohlíželi nad nima a urovnávali jejich spory. Tady vidíte tady dodatek, tu poslední stránku dodatku, a jsou tam pečetě a podpis uprostřed Anny Kateřiny, Svér Čporkové, Rozené Čporkové, a dole jsou podpisy Prior, tedy Převor, a Michal Švanda, to byl provinciál řádu milosrdných bratrů. Ten byl velmi takový lestivý a věděl, vyznal se v tlačenici u císaře. A aby toho nebylo málo, Anna Kateřina, protože v tom konfirmační té listině, já už za chvilku skončím s těmito organizačními věcmi, ale jenom abyste si udělali představu, jak v té době bylo obtížné něco takového zařídit. Tak, císař Karel VI. Se rozhodl dceru Františka Antonína Šporka, který vystavěl špitál, Annu Kateřinu, podržet na místě toho administrátora a nedat to milosrdným bratrům. Takže vlastně tak to jakoby porušil ten dodatek, na čem se Anna Kateřina dohodla s milosrdnými a s ostatními úředníky Království českého. Takže jakmile Karel VI. Umřel v roce 1740, tak Anna Kateřina zašla, nebo napsala asi, nevíme, jestli tam byla osobně přišla, nebo prostě se ozvala císařovně Marie Terezii a napsala jí, že s nadací Františka Antonína Šporka, s nadací svého vlastního otce, nechce mít už nic společného. Už jí vlastně několika letý tento proces strašně unavoval. Ona se nechtěla tu nadaci řídit jako administrátor správce, protože to by byla každodenní práce v tom nadačním panství Kux, ale její hlavní panství byla Lysá nad Labem tady u Prahy. A k tomu se ještě dostanu. Takže Marie Terezie píše, bude vykonávat koinspekci podle intencí jejího zesnulého otce a nad tou od počátku jmenovanou hospodářskou administrací. Tedy bude inspektorem, koinspektorem, bude dohlížet, jenom dohlížet, když se něco bude dít špatného v nadačním panství a v hospitále Kux, tak ona napíše, nechť předloží své připomínky úředně. Napíše na místodržitelství, anebo napíše Marii Terezii do Vídně, že se tam děje něco špatného. Teď, abychom pochopit, proč to vlastně František Antonín Špork nechal vystavět. Proč postavil špitál Kux? František Antonín pochopil, že jako syn poddanského sedláka z Vestfálska Jana Šporka nemůže udělat kariéru u dvora ve Vídni nebo na místodržitelství v Praze nějakou velkou. Tam byly staré rody, a nejen hraběcí, ale i knížecí. Staré rody, takže jeho otec sem přišel za 30leté války, nakoupil si konfiskáty, a císař ho povýšil do hraběcího stavu a František Antonín se stal feudálem. A chtěl se stát slavným, významným v Praze, ve Vídni, ale tam mu pšenka nekvetla, tak se rozhodl být takovým venkovským šlechticem a nějak se prezentovat. Takže můžeme to chápat jako pozoruhodnou instituci barokní křesťanské zbožnosti, jeho zbožnosti, okázalého milosrdenství, jeho milosrdenství vůči svým vlastním poddaným na tom panství Hradiště a profesionální péče, tedy milosrdných bratrů. Ono se to stalo jakýmsi reliktem v 19. i ve 20. století. Všude jinde už byly nové ústavy a tak dále, ale do poloviny 20. století, do druhé světové války, pořád fungoval hospitál Kux a pořád tam byli ti pacienti. A pořád platila nadační listina, dodatek a konfirmační listina. Spousta lidí, kteří přijeli na Kux na začátku 20. století, tam viděla ty starce, za chvilku je uvidíme, a viděla to, že to ještě existuje. Ono to existovalo 200 let a pořád platila pravidla, která František Antonín v tom roce 1711 napsal. Akorát, že už se neplatilo zlatými rýnskými, ale platilo se v korunách a tak dále. To se zase všechno přepočítalo a pokračovalo se dál. Ale tato nadace tedy měla jakousi odolnost vůči hospodářským, právním a sociálním poměrům a změnám v těch poměrech.
Takže rozpadla se Habsburská monarchie, ale pořád existovala hospitální nadace. Byly zrušeny šlechtické tituly po rozpadu monarchie a nástupu Československa, ale pořád existovala hospitální nadace. Takže ti jeho potomci a vlastně i ty milosrdní bratři a církev, všichni chtěli být součástí toho odkazu Františka Antonína. Protože vlastně by řekli, že oni to stále podporují, oni jsou ti, kteří podporují svého bližního, svého, který tam dožije svůj život. František to nestačil otevřít, on vlastně měl, byla to svárlivá, složitá postava. A když to bylo otevřeno, tak, nebo když se to začalo otevírat, tak ten špitál, vlastně ta budova už v té době chátrala, protože byla 30 let prázdná, postavená, ale prázdná. Pak tam byl další spor o 150 tisíc říšských tolarů, které František Antonín Špork neměl zaplatit na jedné směnce. Na úrocích to vyšplhalo na 500 tisíc tolarů, což byl obrovský majetek, ten by zrujnoval celou rodinu. Ale pak se zjistilo, že ta směnka byla falešná, padělaná. Někdo na potomcích Františka Antonína chtěl vydělat peníze. Takže k čemu vlastně začalo docházet? K soudním sporům administrátorů a koinspektorů milosrdných bratrů a potomků Švercporka. A tím potomkem je Anna Kateřina a vpravo je její manžel Karel Rudolf. Tito dva otevřeli špitál po smrti Františka Antonína v roce 1738. Anna Kateřina to musela otevřít, proto bylo v závěti Františka Antonína, jejího otce, jinak by nic nezdědila. Tak se do toho teda pustila s vervou a pustilo jí to i žilou. Musela do toho dát desítky tisíc zlatých svých peněz. Ona to chtěla mít za sebou, protože ona se svým otcem Františkem Antonínem Šporkem měla těžký život. František Antonín ji donutil ke svatbě se svým vlastním pokrevným bratrancem. Ona se chtěla stát jeptiškou jako starší její dcera Marie Eleonora, chtěla být někde zavřená v klášteře, studovat si, modlit se, překládat z francouzštiny do němčiny nějaká složitá teologická díla a takové věci. To byl její život. Ale František jí našel manžela, jejího vlastního bratrance. Představte si, že rodiče Anny Kateřiny a rodiče Karla Rudolfa byli sourozenci. Byly to dvě sourozenecké dvojce. To bylo v jejich případě ještě v pořádku, protože to byli cizí lidi. Občas se stane, že třeba dvě dvojčata vstoupí do manželství spolu, tak to je v pořádku, protože to jsou cizí lidi. Ale kdyby jejich děti vstoupily do manželství. Takže on, František Antonín, koupil povolení u samotného papeže, dispens pro svoji dceru, aby si vzala svého pokrevního bratrance. Teď potom ten život Anny Kateřiny měla 10 dětí, ale pouze první a poslední dítě se dožilo dospělého věku. To první dítě, Anna Františka, se pak se stala jeptiškou v řádu Františkánek. A takže ona měla první tři děti žili, Anna Kateřina, pak jedno první dítě bylo, tomu byly 3 roky, dalšímu třetímu byl rok, ale pak najednou začaly všechny děti umírat. A až to poslední 10. dítě přežilo do dospělého věku a to byl Jan Christian Švercporek, ten se jí narodil ve 40 letech. A ty prostřední děti, to 2. až 9., tedy zemřeli mezi 1. až 3. rokem života. To jí úplně psychicky zlomilo. Takže ona se pořád jenom modlila, aby se jí narodilo dítě, které přežije. Takže ona se modlila celý život, aby ten poslední syn to přežil. A ten Jan Christian, ten je známý i tady v Praze, Jan Christian Švercporek, protože on vlastně zrestauroval ten Švercporkovský palác tady v Hybernské ulici. A vlastně k tomu paláci přikoupil ten palác vpravo, kde je dneska restaurace Červený Jelen. To je taková lepší restaurace. Takže vlastně František Antonín své dceři 26
let řídil život. A ona s jeho odkazem, s Kuksem, s nadací, s lázněmi v Kuksu nechtěla mít nic společného. Takže Marie Terezie jí zbavila toho, aby se starala o hospitál Kuks, nadační listinu, nebo tu nadaci, hospitální nadaci, ale Filipa Josefa Hraběte Kinského, nejvyššího kancléře království českého, napadlo, že když se toho teda vzdala Anna Kateřina, tak by to mohl vzít její manžel Karel Rudolf. Takže myslím, že mu to asi doma rozmluvila, že mu to asi prostě řekla, že to by asi jejich vztah moc nefungoval, kdyby se staral o něco, co její otec vymyslel a ona to nesnáší. Ale proč to chtěli? Protože František Karel Rudolf Schwarzburg byl velmi schopný organizátor a hospodář. Je považován, byl tehdy i dnes, za důmyslného agronoma a inovátora, takového reformátora v polním lesním hospodaření a tak dále. A on se soustředil na své panství, třeba Nový Bernštejn nebo Lysou nad Labem, a nebo koupil ještě Lnáře v jihozápadních Čechách. To bylo obrovské panství, to mělo 6000 hektarů. A on působil tedy na hospitální nadaci, na to nadační panství Kuks, Hradiště, už tedy jenom jako inspektor. On seděl na svém zámku v Lysé nad Labem, možná jste tam někdy byli, dneska tam je domov důchodců, krásná zahrada, tam seděl a jenom dohlížel přes své úředníky na to, co se na Kuksu v hospitální nadaci děje. A psal různá rozličná doporučení, nařízení, instrukce. Rád bych vám tady odcitoval ze dvou instrukcí. Tady to je instrukce z roku 1753, kdy nabádá k orbě a hnojení. Aby byla dobrá úroda, tak se musí dobře hnojit. Protože se milostivá koinspekce vážně rozhodla, tedy on sám takhle o sobě mluví, vedle věcného také duchovní hospodaření s dvojnásobným úsilím lépe uspořádat, proto se musí usilovat o to, vylepšit stav polního hospodářství pomocí pravidelné hluboké orby, skypření, vyčištění polí odevší trávy a řádného hnojení, aby se ale dosáhlo uspokojivého pohnojení, musí se myslet nutně na dobrý chov dobytka, a sice na užitkový dobytek a takového druhu, ze kterého vzejde dobré mléko, jinak by to byla škoda krmiva. Bůh nám pomáhej. Tak takové to psal instrukce. A další instrukce je taky velmi zajímavá. Z roku 1754. Hradištští poddaní, tedy poddaní té hospitální nadace, mají být stále nabádáni k tomu být dobrými křesťany a dobrými hospodáři a aby neustále chtěli platit své dluhy, záměrně se toho u nich dožadovat, přičemž jim bude poskytnuta velká pomoc, kdy těm nejchudším bude umožněna proplacená práce a tyto vydělané jejich peníze budou použity kreativně na zaplacení jejich dluhů. Takže nabádal tedy na panství, nadačním panství, aby se hospodařilo. Byl to takový reformátor hospodaření, že si ho ve Vídni všiml Bedřich August Hrabě z Harachu, z Rorau a já jsem tam napsal Und a Tannhausenu. A takové vznešené jméno měl. Když Hrabě Kinský jako nejvyšší kancléř doporučoval Karla Rudolfa za tedy administrátora panství a potom zemřel v roce 1745, tak na jeho místo nastoupil právě Bedřich August z Harachu na místo nejvyššího kancléře. A ve Vídni
tedy se zřejmě přimlouval za ty záležitosti nadačního panství, tedy Františka Karla Schwertschpurka, tedy u těch dvorských úřadů ve Vídni a u Marie Terezie. Zjistil, že František Karel Rudolf Schwertschpurk je tedy takhle dobrý hospodář, že píše takovéto instrukce, rozumí tomu, takže ho nechal vlastně spravovat své jilemnické panství. Takže tady se dostáváme k tedy souvislosti mezi Šporky nebo Schwertschpurky a Harachy. Bedřich August, hrabě z Harachu, byl diplomatem, úředníkem, politikem, byl strašně zaměstnán, takže neměl tolik času, aby se soustředil na svá panství. A samozřejmě každý majitel panství, každý šlechtic, aristokrat, feudál chtěl zvyšovat výnosy svého velkostatku, svých panství obecně. Takže se snažili to nějak reformovat, zlepšovat, zavádět různé moderní metody. Takže se mu hodil Karel Rudolf Schwertschpurk, protože ten už se soustředil jenom na svá panství, takže je pořád objížděl a pořád kontroloval své richtáře, šafáře, hospodářské úředníky, jaké mají výnosy, kolik mají krav, co se narodilo, co odešlo a tak dále. Takže jilemnické panství, k panství Braná byla přikoupena Jilemnice s okolím v roce 1701 a Karel Rudolf Schwertschpurk se o to staral do své smrti, nebo do jeho smrti Bedřicha Augusta v roce 1749, pak ještě za jeho syna Arnošta Kvida z Harachu do své smrti v roce 1757. Ferdinand Menšík, tedy písař dvorské knihovny, archivář a tak dále, historik, v roce 1897 pracoval pro Jana z Harachu, myslím, Jana Adolfa z Harachu, a dostal se do jeho knihovny a našel takovéto instrukce, které vlastně hrabě posílal těm úředníkům na těch panstvích, jak mají tedy, co mají dělat, jak mají zlepšovat to panství. A napsal o tom takovou brožurku pan Kastelán. Libor Švecí teďka dá do reprintu, znova ji vytiskneme, aby se třeba návštěvníci hospitálu, kteří o to nějaké to hospodaření 18. století mají zájem, aby si to mohli znova přečíst. Já to jenom shrnu, o čem tam píše. Všímá si tedy nedostatku a navrhuje řešení na jilemnickém panství u Harachu Karel Rudolf Schwertschpurk. Všímá si obecně neochoty podnikat, cokoliv dělat nového, cokoliv do čehokoliv se pouštět. Pak viděl špatnou pracovní morálku, vůbec lenivost Čechů a nabádal se hlavně uskromňovat. Uskromňovat se v životě, tedy hlavně co nejméně utrácet. On viděl kolem sebe, že ta šlechta přes zimu opouštěla ty svoje venkovská panství a všichni se sjížděli do Prahy. A v Praze v zimě byly plesy a tak dále, samé slavnosti. A ty jejich ženy, těch šlechticů, potřebovaly drahé róby, náramky, náušnice, prsteny, prostě ten život tady byl, nebo já tady nežiju, ale život v Praze, nevím jak dnes, ale asi je, byl prostě drahý. Takže oni vlastně všichni jenom vysávali ta panství, aby si tady mohli dobře a pěkně žít. Takže on vlastně trošku apeloval na skromnost. Zavedl takzvané duchovní hospodaření nebo hospodářství. Chtěl tedy tu morálku člověka, jeho takové náboženské zanícení propojit s jeho prací. To téměř jako kdyby to nevycházelo jakoby z katolicismu, ale z takového protestantismu, jako Kalvínů třeba v Holandsku, kteří zrušili všechny církevní svátky a pořád jenom pracovali. Takže ty to vymysleli zase takhle. On nabízí víc chodit do kostela, víc se modlit. Jenomže kostely byly rozbité, tak ty kostely opravit a najmout faráře.
chodit do škol, posílat děti do škol. To byla ta doba školské reformy Marie Terezie a tak dále. Jenomže nebyly školy, tak postavit školy a zaplatit učitele. A to vidíme i v dnešní době, to se lehko řekne, ale hůře se to udělá. Dále, aby poddaní mohli hodně pracovat, tak potřebovali být zaopatřeni, aby měli dobré bydlení, dobré šaty a sytou stravu, která jim dá sílu do té práce. A co měli dělat? Měli meliorizovat a měli rybníky a ty tam nebyly na jilemnickém panství, tam jich bylo málo a tak hlavně takové různé mokřady a louky, aby z toho byly pole, anebo louky na pastvu. Ale co se moc lidem nelíbilo, že on hledal všechny volné ruce, které mohou pracovat. Takže do roboty uvalil i dříve svobodné rychtáře. To se jim teda moc nelíbilo a samozřejmě začali u harachů jako proti Špórkovi se ozývat. Podporoval pěstování pícnin, a protože hlavně, aby ty krávy měly co konzumovat a aby z nich byl tedy dobrý výnos, jak masa, tak mléka. Menšík v té své knize si trošku hraběte idealizuje, protože hrabě odmítal staré názory těch starých hospodářů, starého hospodaření. Karel Rudolf Schwarzenberg byl něco jako Josef II. Ten už se nemohl dočkat, až převezme vládu od Marie Terezie a jakmile to převzal, tak okamžitě začal prostě reformovat. A kdo s jeho reformami nesouhlasil, tak ten byl propuštěn a nastoupil někdo jiný, kdo s reformami souhlasí a dá je do života. Takže zavedl si vlastní hospodářskou školu, kdy se nad Labem, tam vyučil své vlastní hospodáře a ty potom dosazoval na ta místa v tom jilemnickém panství. A co je vlastně dodnes takové živé v Krkonoších je, že on tam zavedl bůdní hospodářství. 10 bůd, v každé bylo 100 kráv, o to se starala nějaká čeleď, ty měli vymezený ten prostor a tak dále, aby se prostě ty hory nějak využili, aby to nebyl prostě jenom nějak, aby to nebyl jenom les, aby tam nebylo jenom to dřevo a ty louky byly nějak využity. Tak, tady už se dostáváme ke špitálníkům. Pro koho byl hospitál Krux? Pro špitálníky. Těm se říkalo chovanci, almužníci nebo hezky německy Pfründner. Takže oni měli jednotný oděv, který vidíte. Takový ten vycházel z takového podkrkonošského, dalo by se říci, lidového sudeto německého oděvu, takový zelenočerný kabát. Tady jsou před špitálem, vpravo je terasa, za nimi je zaniklá zvonička, hrají karty, sedí na louce a pěkně pokuřují. Všichni dostali i dýmku. Takže a tady sedí dnes v refektáři našem, nebo v jídelně, kde bylo 10 stolů po 10 židlích. Ale jak se mohli ti starci dostat do toho špitálu? Museli pocházet z toho panství, takže museli být tedy z panství Hradiště, 20 vesnic, 7 tisíc obyvatel. Museli podat žádost, dříve přes richtáře, faráře, a nebo potom přes nějakého starostu té vesnice. Takže napsali dopis, ten vlevo je z roku, nebo oni jsou z roku 1934 a je to od dělníka France Schneidera. On píše: jsem starý a nemohu pracovat. Moje žena je taky stará a nic nevydělá. A moje dcera má sama 3 nezaopatřené děti a stará se o ně. Pocházím z tohoto panství, mám právo zde zcela zdarma dožít svůj život. K tomu dodal: vysvědčení zachovalosti, to byla morální zachovalost. Ano, tedy jakýsi výpis trestního rejstříku. Choval se dosud vždy bez úhoně a nebyl soudně ani policejně trestán, ani vyšetřován. Potom vysvědčení nemajetnosti, to je jasné, musel být chudý. Do špitálu pěkně brali jenom chudé, bohatý, ten si zaplatil péči někde jinde. A potom dobrozdání od lékaře, to je to vpravo. Lékař píše: Schwerhörigkeit, tedy měl poruchy sluchu, Zittern der Glieder, třásly se mu ruce. Tady dole vidíte jeho podpis, takže
se nedokázal podepsat, takže nedokázal ani pracovat. Potom vůbec slabost, celá slabost těla a skor na těli mu žíly. Takže Franz Schneider byl přijat, tyto dokumenty nám zůstaly na hospitále a dožil tam zcela zdarma zbytek svého života. A jeho žena zase dožila zbytek svého života sama doma. Ta se holt musela o sebe postarat. A já věřím, že to zvládla. A proč tady mám to Huberta Schwerth Sporka? Protože vlevo nahoře vidíte Hubert Schwerth Spork, patron a koinspektor hospitální nadace Františka Antonína Hraběte Šporka. Tedy koinspektor měl tu pravomoc přijímat ty starce špitálníky, jak to zařídila dcera Františka Antonína Šporka, Anna Kateřina. Takže toto je v mnoha generacích jeden z jejich potomků. Tady ho vidíme, Huberta, v rakouské uniformě, když bojoval za první světové války. Hausordnung. Aby mělo všechno nějaký pořádek, tak to napsal i František Antonín do své listiny. Takže tento domovský řád, sepsaný místodržitelstvím tady v Praze v roce 1898, z toho vychází. Mně se nejvíc líbí ten bod 2. Ten je tady. A v tom bodě 2, hnedka v bodě 2 se píše, bod 1 je o tom, že ti starci, ti špitálníci musí poslouchat své nadřízené. A bod 2, tam se píše, že mají zakázáno na svých pokojích pořádat takzvané Zauferajen. Co myslíte, že je taková Zauferaj? Ano, správně. Je to z německého slova Saufen, nasávat, chlastat, ožrat se. Oni dostávali drobné peníze na útratu a ty peníze utráceli v obci za kořálku a tu si potom propašovali pod kabátem a pak se všichni jakoby tajně na pokojích opíjeli. Nic se v tom Hausordnungu nepíše o pivu a vínu, protože pivo a víno to dostávali každý den zdarma. To nebyl alkoholický nápoj. Něco ke stavebnímu vývoji hospitálu. Tady máme první náčrt, takovou črtu královéhradeckého vikáře. Královéhradecký biskup poslal tajně Václava Alexie Schmidta na to, aby se podíval, co to tam František Antonín staví. Tak v roce 1713 prostě načrtl hospitál. Takže vypadal zhruba takto v té době. Ale tady máme rytinu z roku 1712, takže tam to byla črta z roku 1713, to vypadalo takto, a v roce 1712 už to vypadalo takto, takže to je jenom, jak to mělo v budoucnu vypadat. Tady je zajímavé, můžete se podívat, že na terase ani před křídly špitálu nejsou sochy cností a neřestí. Takže ty ještě tedy nebyly přítomny. Tady je návrh Jana Hrdličky k výstavbě nemocničního křídla. Když byl otevřen špitál, tak se zjistilo, že by bylo dobré mít ve špitálu ještě nemocnici. Ta tam nebyla, tak byla později přistavěna, ale vypadala trošku jinak. Tady to je jenom návrh, který se dodnes dochoval také v archivu tady v Praze. Toto je řez špitálním kostelem ze 60. let 18. století. Tady dole je hrobka. Takže vlastně celé to bylo postaveno jako takový náhrobek nad rakvemi Františka Antonína a tam jsou dodnes ty rakve Františka Antonína, jeho otce Jana a jejich potomků. Zde je návrh východního křídla při rekonstrukci špitálu. Takže když jste viděli špitál, tak on nevypadá takto, kuks. Tak to měl vypadat po rekonstrukci v rokokovém stylu. Pokud se vám zdá budova hospitálu kuks taková majestátní, jak by tedy vypadala po takovéto rekonstrukci? Radši té rekonstrukce nechali, protože by úplně zbankrotovali. Takže se podařila jenom to západní, tady je východní křídlo, tak jenom to na druhé straně, to západní křídlo se podařilo zrealizovat. Tady vidíme, jak
vypadal hospitál Cooks v roce 1868. Tady je důležité to, co už tam dneska nenajdete. Tato budova, to byla márnice. Z té nic nezbylo. A tady byl třeba takový, tady byl skleník. A toto je vlastně ta nemocnice, ten návrh toho hrdličky tady, který vypadal trochu jinak. Dneska tam je lapidárium, dneska tam jsou sochy cností a neřestí. Toto je pohled tak z roku 1920. A tady, co se jako dělo dál? Hospitální nadace působila až do vlastně začátku druhé světové války. Po válce ale nové úřady stále chtěli využít to, že ta budova sloužila k péči a chtěli tam tu péči zachovat. Tak okresní národní výbor v Jaroměři a ve Dvoře Králové se rozhodl ten dům adaptovat. A tady vidíte, co adaptovali. Zase adaptovali to nemocniční křídlo, dnešní lapidárium. A adaptovali ho tak, že tam udělali vestavbu. Udělali vestavbu, protože to byl jeden velký sál, takže udělali patro a zvýšili kapacitu. Takže tady vidíme, že oddělení pro ženy a sklad v přízemí, to mělo 8 lůžek a muži nahoře, ty měli 18 lůžek. Ano, takže jakoby ta genderová vyváženost, která tam nebyla za milosrdných bratrů před druhou světovou válkou vůbec, protože ten špitál, to jsem vlastně neřekl, ten byl pro muže, jenom pro muže. Tam byly ženy, to byly pradleny, uklízečky, kuchařky, zahradnice a tak dále. Ale nesměli to být pacienti, takže minulý režim, tedy v roce 1948, pozval už i ženy. Vy jste si udělali představu, jak to tam tedy v 60. letech vypadalo. Jo? Takže tady vpravo vidíme tady to nemocniční křídlo, i toto. A tady vidíte výklenek. A tento výklenek, ten je tady dole. A tady vidíte mísy dvě. Takže to byl vlastně záchod. Takže tady vidíme, že to už vlastně jakoby adaptovali, prostě to zazdili a ono to působilo téměř jako děsivě. Takhle to tam vypadalo a takhle se tam žilo. Takže oni se pokusili to dát trošku dohromady v 60. letech, protože to začalo strašně chátrat. Takže vidíte, že třeba planírují to nádvoří pomocí orby a tady je fekální vůz. Tady vidíte, jak to tady vypůsobilo, tady už tady dělají terénní úpravy, nějaké stroje. No a tady to už vypadá tady po těch úpravách na konci 60. let. Tady je toto nemocniční křídlo, které už vlastně se stává lapidáriem. A tak já to tady... Takže jsme tady v 60. letech a 70. letech, na přelomu 60. a 70. let. A kolega Rejman z Hrádku, ten se pochlubil tady na přednášce, že Hrádek jako zámek je takovou lokací pro natáčení různých pohádek. Úplně si v tom lebedil, jak se jim tam daří. No, hospitálu Cooks už se tolik nedaří, ale přesto se tam něco natočilo. Možná jste ty filmy viděli. Žena pro tři muže z roku 79, hraje tam Heřmánek, Frej a Kořínková. To je taková jednoduchá, lehká komedie. Pak třeba Královská aféra, to už je známější film, tam hraje Mads Mikkelsen, ten hrál vlastně v tom filmu James Bond, Quantum Solace, jestli se jmenuje ten film, takže vlastně to je současný, je to dánský herec, ale vlastně hollywoodská hvězda a Královská aféra je z historie Dánska o dánské královně, která se asi spustila se svým lékařem. Takže to jí bylo potom jako nějak vyčítáno a on špatně dopadne.
ale ta královská aféra se natáčela na Kuksu v roce 2012, tedy ještě před rekonstrukcí. Takže se jim líbilo to takové opadaná omítka, takové všude kaluže, bláto, všechno tam bylo takové neupravené. Ale možná, jestli znáte film Barometr, je to takové melancholické drama z roku 69 od Moskalika. Hraje tam Pešek a Jarmila Kurandová. Už jsme naplnili hodinu času, ale určitě bude dobré, můžeme to protáhnout. Já bych vám tady pustil ukázku. Jarmila Kurandová jako hlavní hrdinka toho filmu jede do hospitálu Kuks. Jede se podívat, kde by chtěla dožít zbytek svého života. Doufám, že to bude slyšet, protože to má takový špatný zvuk. Takže je to z roku 69-70, kdy se tam začaly dělat ty terénní úpravy. A vy tady vidíte třeba schodiště, které bylo moderní nebo jako rekonstruováno. Je, tak nám nejde zvuk, to je škoda. To je škoda. To vypadá, že oni nemluví. No, oni mluví, ale tam je... Podle toho jim to je... stačí pohled. Jo, to bych si Tak, tady vidíte pokladníka tehdejšího v hospitálu Cooks. Pokud jste byli v hospitále Cooks, máme tam už jinou pokladnu, ne takovou, ne? Teda, ono jde o to, že ona jde se tam podívat a jde na to severní křídlo k té terase a jde tam po schodech nahoru a on vlastně ona se ho ptá a on jí řekne, vy jdete do starobince? A ona, to není starobinec, to je ústav pro přestárlé osoby. A on jí na to řekne, jo, to je ta dnešní móda. Takovými kulatými slovíčky vycpávat prázdnou cejchu. Jestli chcete do starobince, tak musíte jít okolo. Takže ona to vlastně obchází, protože v hospitálu Cooks se normálně provázelo. Provázel se tam kostel a barokní lékárna. Ale zároveň tam byl ještě ten ústav pro přestárlé. Je to takové smutné z toho hlediska, že vlastně, když tam ty lidé přicházeli, tak už věděli, že tam asi dožijou svůj život. Že už vlastně tam odsaď už se nikam neodjíždí. Tam se přijede a tam se dožije. Tak tady vidíte, ona jde okolo, kolem východního křídla. Jak to tam vypadalo, to celé obchází a teď se tam jde podívat. Tak možná jste tam byli, takže tato brána tam pořád stojí a ona teďka kouká ze zahrady dovnitř do nádvoří, kde byl ten ústav. A o ty pacienty se staraly šedé sestry, ještě s normálním personálem. To je průchod na nádvoří od východního křídla.
to bude končit. Toto je František Peřina. Toho ještě uvidíte. A toto je sestra Metodie. Takže paní sedla na vlak a jela pryč. Já bych s dovolením ještě... Toto je záběr z roku 1994, jak vypadala zahrada, ale jde o to, že vlastně to je dokument o dokumentu a ten dokument hlavní, ten teprve přijde a ten je z roku 1967. Posluchači, tedy filmové fakulty, natočili dokument 20-minutový, tedy o hospitální nadaci, nebo ne už o hospitální nadaci, tenkrát už to byl Ústav pro přestárlé. A to je vlastně takový doklad toho, jak to tam vypadalo. Bohužel nemáme zvuk. Tady je právě taková ponura. Tak toto vypadalo před rekonstrukcí. To si možná někteří pamatujete, kteří jste navštívili hospital před rokem 2013. Tady je totiž strašně, oni tam dali tu hudbu a ten hlas ponurý a ten vypráví o tom, že je vlastně svět živých a svět mrtvých. A svět těch, kdo žijí. Já vám to popíšu, abyste si udělali představu. Takže tady je pěkný pohled do zahrady a do nádvoří. Tady je zase šedá sestra. Pohled do nádvoří, jde k modlitbě. Takže už to vypadalo celkem upraveně. To je hlavní hospitální chodba, která je dneska zrestaurovaná a je tam tanec smrti. A toto je vedle kostela. Raní jejich mše. Zde je socha Jana z Boha, což je zakladatel řádu milosrdných bratrů. Zase ten pohled do té chodby, jako působí to velmi depresivně. A toto je nemocniční křídlo. Právě jak se tomu dala ta vestavba, tam vidíte ten oblouk, tu klenbu, jak tam vytvořili vlastně patro. Aby zvýšili tu kapacitu na 140 míst. Tak a za chvilku uvidíme Františka Peřinu, což byl takový místní, my nevíme, jestli to byl přímo pacient, a nebo jestli to byl nějaký zaměstnanec. Tady sestra Metodie už tam nakukuje. Tak. A František Peřina nakukuje do pokojů a dívá se, jestli někdo neumřel do rána. A obvykle, jak se tam říká, obvykle za každého mrtvého dostával 10 korun. Takže se mu občas stalo, že takhle nakouknul do pokoje a dostal botou, protože ho zaháněli, házeli na něj věci, protože on byl takovým poslem smrti. Už nakukuje. A tady jsou ty pacienti. Oni byli často jako právě nepohybliví.
Ty vany už tam nemáme. Právě, že vlastně z tohoto ústavu pro přestárlé se do dnešní doby téměř nic nedochovalo. Tak, František už na něj kouká. Už to slyším. A definitivně zrušení to bylo kdy? 70-71. No, nechal. Jo. Jaká je zapomněná, nebo tam to bylo no. Tam se říká, že jediný to žený, to takhle je takový... To byl poslední zrušený ústav, tady je potřeba vaše detaily. Je, tak to nevím, tak to nevím. Říká, že šedý se čtyř, z jakého byl řádu? Františkánu, myslím. To byl skuť, jako? Je. No, mě tam svezli samozřejmě, ale to přesně nevíme. My totiž nemáme vůbec žádné doklady o nich. A vlastně ani nikdo se tím ještě ani nezabýval. Historicky nikdo, žádný kolega, nikoho to vlastně nějak zvlášť nezajímalo. Ale takže se tomu můžeme se tomu věnovat. Tady ta místnost vpravo, ta je vlastně v podkroví. A tam uprostřed byla postel a tam si vzali vždycky toho některého, který už vlastně umíral, tak kdyby nějak třeba chrčel nebo měl nějaké sténal nebo něco takového, tak aby nerušil ostatní, tak tam byla ta jedna řádová sestra a modlila se tam s ním. A vidíte tady vpravo, to už je rakev. A tady... Vlastně to je část špitálu, která byla v 70. letech určená jako archiv. Jako takový depozit archivu z Hradce Králové. Tady vidíme, jak se tam dělaly různé rekonstrukční zásahy v 80. letech. Toto je tedy terasa, tady to je východní křídlo, zase terasa se sochama. Toto je prostor před pokladnou. Takže a tady vzadu je dnes hospoda na sýpce. A tady vidíte tu sýpku. To bylo hospodářské zázemí špitálu. Tady jak to vypadalo tedy před rekonstrukcí 2015. Takže také to bylo takové trošku ponuré. Tady vidíte zahradu. Zahrada má klasické, je taková zámecká zahrada. Není to hospitální zahrada. Má tedy habry, buksu, strávníky, čtverce. Potom ta hospitální zahrada je užitková, má tedy záhony. V letech 2013 až 15 proběhla generální rekonstrukce. V té době to byla nejvyšší suma na jednu památku, kterou vlastně spravoval Národní památkový ústav, jestli se nepletu, 453 milionů korun. Dneska už vlastně jsou ty dotace nebo ty finanční prostředky na rekonstrukce rozličných památek vyšší. Samozřejmě, že to jsou zase ještě větší areály, než byl náš. Takže ta rekonstrukce byla zevrubná, vidíte všude jenom lešení, hromady hlíny, takže nová kanalizace, plyn, elektřina, úplně všecko. Takže úplně rozkopané nádvoří. Tady je opět ta sýpka. Tady vidíte zahradu, že vlastně se proměnila tedy v hospitální zahradu, dali se tomu záhony. Tady je z interiéru, toto je boční kaple, tam se dělaly ty restaurátorské zásahy na těch malbách a i samozřejmě na chodbě, kde byl zrestaurován ten cyklus tance smrti. Tady vidíme jeden ten výjev.
Ale to mám tady ještě několik srovnání těch fotek, jak to tedy vypadalo. Tady zajímavé, jak to v těch 20. letech bylo zarostlé. Jo? To by dnešní zahradní architekti nedovolili. Tady zase srovnání, jak to vypadá dnes a dříve. A jsme u nemocničního křídla, tedy dnešní lapidárium. Zase tam vidíte tu klenbu. A jak se tam začaly instalovat sochy cností a neřestí, které byly v letech 1975 až 95 vyráběny byly jejich kopie, tady v Praze v Ruzyni. Postupně každý rok třeba jedna, dvě. A postupně ty originály byly přesunovány tedy do lapidária, když tam skončilo to nemocniční křídlo. A oni zase vybourali tu vestavbu, ten strop, ty pokoje, ty příčky, schodiště, tak přemýšleli, co s lapidáriem. Bylo tam prázdno, tak jak to využít, takovýto obrovský prostor. Tak vymysleli podle mě to úplně nejlepší, co je možné, že tam dali ty sochy, aby na ně nepršelo, nesněžilo, nebyly vystaveny vandalismu. Mezitím byly vyráběny 20 let jejich kopie formou tedy tekutého odlévaného kamene. A to si v 70. letech, 80. mysleli, že je ta nejlepší možnost, ale oni začínají už trochu praskat, takže jsme už jednu tu kopii také museli venku nechat a zrestaurovat. Tady je tedy refektář. Jak to tam vypadalo, jak to tam vypadá dnes? Dneska tam máme tedy přednáškový sál. Tady pohled při rekonstrukci 2013 a dole po rekonstrukci na nádvoří. Tak, pohled do zahrady, to je asi foceno z nějakého dronu. A pohled do naší bylinkové zahrady. Ta zahrada je takovým magnetem a většina lidí, které na zahradě potkáte, vám řeknou, že je to tak krásné, že vlastně nemusí jít ani dovnitř, že jim stačí se procházet v té zahradě a nasávat tu atmosféru. Protože zahrada sloužila už za hospitální nadace vlastně pro odpočinek. Byla to užitková zahrada pro kuchyň anebo barokní lékárnu, se tam něco pěstovalo, ale hlavně tam prostě odpočívali. Špitál je studený kamenný dům, takže jakmile vysvítlo sluníčko, tak oni okamžitě šli do zahrady, sedli si tam na lavičku, klábosili spolu a odpočívali. A tady můžeme vidět vlevo výřez z veduty kuksu z poloviny 18. století a vpravo je tedy současná fotografie. Tady je zajímavé to, že toto křídlo, to východní, bylo nižší. Já se s dovolením překlikám. Třeba tady na tento pohled, tady to vidíte. Vidíte to tady vlevo? Ano, to je to křídlo. Ale vpravo vidíme tu rokokovou přestavbu z let 1767-69. Ano, to je tato přestavba. Takhle to chtěli celé přestavět, ano. Přistavět vysoké zvonice, to by bylo monumentální, ale tedy finančně náročné. A bylo to poválek o dědictví, o Slezské války, sedmiletá válka, pak o bavorské dědictví a pak Napoleonovy války, takže radši všeho nechali, protože by to nezvládli. A tady můžete vidět ještě, jak toto křídlo, to je to křídlo, ano, jak ho rekonstruují a potom tedy to křídlo. Vypadá takto.
Takže to byla přístavba a rekonstrukce roku let 1990 a 91. Oni to udělali z toho důvodu, aby byla zachována ta hmotovost, ta hmota, ta symetrie toho špitálu. Takže, ale co jsem slyšel dnes, restaurátory a architekty, ty už by to nedovolili, už by to nechali být. Ty 90. léta, konec 80. 90. léta, ty byly takové ještě takové údernější, že se dělaly takové zásahy, které byly, řekl bych, takové jakoby odvážnější než v dnešní době. Takže tímto bych tedy ukončil svoji prezentaci o hospitální nadaci v Kuksu. Doufám, že jsem vás nějak nezahltil nadační listinou, různými dokumenty a jmény. Snažil jsem se to trochu odleštit těmi obrázky, abyste si udělali představu, co vlastně tedy ten hospitál Kuks, co to bylo za budovu, k jakému účelu sloužila. Teď slouží tedy jako cíl pro turisty, tedy jako destinace cestovního ruchu a jako tedy kulturní objekt, kde se pořádají různé akce. Můžete k nám přijet na různé koncerty nebo divadla a to se koná právě na nádvoří. Tam se postaví pódium a třeba tam je divadlo Noc na Karlštejně nebo něco takového se tam. Tam se to vlastně těmto společnostem moc líbí u nás něco pořádat, protože to je to uzavřené nádvoří a vlastně ta hudba, ten ruch z toho vlastně se nikam dál nešíří. Takže se tam může takto udělat takováto akce. Trochu nás zamrzela jedna věc, že to možná nebudete vědět. Pokud jste v nějakém katastru, tak ta obec nebo městská část a tak dále má pravomoc. My jsme to ani nevěděli. Pokud budete pořádat nějakou oficiální akci a budete vybírat vstupné, tak ta obec, městská část a tak dále má pravomoc si k tomu vstupnému přidat až 20%. Takže obec Kuk si přidává ke vstupnému na akcí, které se konají u nás, různých divadelních skupin, koncertních skupin a tak dále, 5%. A když o tom vyjednával například panu Kastelánovi, Liboru Švecovi se to vůbec nelíbilo, tak tam šel na jednání obce a co to jako má znamenat, že třeba v Opočně tam se taky na nádvoří konají různé akce a tam město prostě vychází všem vstříc a samozřejmě to nechává na nule. Každá akce je přece pro ty obyvatele toho daného místa a těch okolních, toho okolí a ne, aby se to ještě jakoby zdražovalo, že se tam přidá. Ale oni prostě mu řekli, že si také obec chce, když to řeknu, tak trošku chce si líznout. Jo, takže ona ta obec vybere, nebo ono se vybere třeba na vstupném 1 000 000 a abych to spočítal dobře, 1% je 10 000, 5% je 50 000. Takže obec získá 50 000 za nic. Oni argumentují tím, že tam mají parkoviště, lidé tam musí přijet, místní obyvatelé obtěžuje to, že to je jednorázová akce se třeba 2 000 návštěvníky na večerní koncert a ty lidé projdou tou obcí a tak dále. Takže, ale no, naštěstí tento rok na příští rok to tedy nezvedli, zůstali u 5%, ale některé, museli jsme to říci samozřejmě těm účinkujícím, že prostě najednou se musí připočítat ke vstupnému 5% a několik těch akcí už nám bylo odřeknuto, že pojedou třeba do Opočna nebo prostě pojedou jinam, kde se nic neplatí.
Takže to jsem vás jenom chtěl takhle informovat o současné situaci v té kultuře. Jinak samozřejmě nemáme o návštěvníky nouzi, zůstáváme zhruba na 60 tisících návštěvníků ročně, což tak je tak akorát pro náš, jakoby, pro náš provoz. Pokud jste navštívili hospitálku po rekonstrukci v roce 2015, tak jste si povšimli vícero návštěvníků. To nás navštívilo 140 tisíc lidí. A to už bylo moc. Museli jsme provázet skupiny čítající 80 osob. Normálně máme 50 osob. A hranici, kterou držíme. Jednou se to sešlo tak, že kolega musel vzít 120 lidí na prohlídku. Takže to bylo takové nekomfortní, ale dneska už samozřejmě takovéto situace nemusíme řešit. To k nám přijelo během jednoho dne 10 zájezdů, takže 10 autobusů po 50 lidech a ještě přišlo dalších 1300 individuálních návštěvníků. Takže jsme měli 1800 návštěvníků za den, což vlastně začala prohlídka ve 8:45 a skončila v 5. Nebo po půl hodinách se pořád točili. Takže to už vám nehrozí, takže až přijedete na hospitál, nejezděte v sobotu nebo v 5. 6. července, pokud nechcete zažít nějaké davy, ale jinak samozřejmě už to je takové komornější a pořád tam máme takový ten svůj genius loci.